Čau, já vás vítám u nového videa. Samozřejmě jsem pořád ještě na Zélandu, na Crankworx Rotorua. Řekl bych, že od minulého videa se změnilo docela hodně věcí, a to především proto, že jsem dostal místo na slopestylu, a proto jsem vlastně se rozhodl nezávodit ve speed and style, takže to, co jsem říkal v minulém videu, vlastně úplně neplatí. Snažil jsem se teda soustředit hlavně na slopestyle, ale ty podmínky jsme neměli úplně dobrý, docela hodně foukalo a dneska je den závodu, je sobota a vlastně do dneska jsme neměli pořádný trénink, takže dneska trénujeme už od rána a uvidíme, jak to půjde, jestli se nám podaří vlastně mít dostatek tréninku tak, aby se ten závod dneska odjel. Zatím samozřejmě doufáme, že se to všechno pojede podle toho původního rozpisu nebo podle toho původního plánu, ale je to všechno ještě ve hvězdách. Takže dneska ranní trénink a snad odpoledne závod. Postupně počkrtávám triky, už jsem dal 720 na tom hipu, na tom skoku s tím hliněným odrazem, cash rolla na posledním a mám jeden trik, který je opravdu asi nejvíc děsivý tady v té mojí jízdě, kterou mám vymyšlenou, chtěl bych dát double backflip na tom třetím skoku, na tom step upu, takže doufám, že teďka pokud mi vyjde rychlost, tak to tam vyšlu, snad to bude v pohodě. Loni jsem to dělal, ale není to o nic míň nepříjemný než před rokem, že musím se pochlapit a prostě tam vyslat. Tak pojďme. Piči! Fuj! Z vážnějšího soudku. Takže právě začíná závod. Já jsem asi sedmý na pořadí a v tréninku jsem dal všechno, co jsem vlastně chtěl. Samozřejmě ne jedno
jakoby ty triky za sebou, takže je to trošku gamble, ale v tom, jaký jsem měl podmínky, prostě jsem dělal, co jsem mohl, takže teď už budu jenom doufat, že to klapne v té jízdě. Držte mi palce, jdem na to. Ty vole! Pověz mi něco! Hoši, takže je Vencíř, vole. Vencíř to úplně zabil. Odbírej. Tak to odbírej. Odbírejte to, ty vole! Ať si mám, vole, z čeho zaplatit, vole! Jízdenku, vole, do Šaliny, vole! Tak to bylo hustý tohleto. První jízda je za náma. Povedlo se mi vlastně všechno, to, co jsem chtěl v té jízdě dát. Všechny ty velké věci mi tam padly. A po první jízdě jsem třetí, první Emil Johansson, úplně z jiný planety, druhý Erik Fetko, třetí teďka já. Upřímně řečeno, budu sledovat, jak bude pokračovat to druhý kolo a rozhodnu se, jestli zkusím něco přidat, nebo jestli to vypustím, tu jízdu. Mám pár věcí, které bych možná mohl přidat, ale nevím, jestli je to tak velké zlepšení, aby opravdu mě to třeba posunul nějak výrazně v těch bodech, a je to relativně velký risk, takže uvidíme, budu to sledovat a podle toho se rozhodnu. Každopádně v tuhle chvíli jsem mega nadšenej. Spadl mi velký kámen ze srdce, protože loni jsem tady ve obou jízdách spadnul a teď první jízda vyšla a dostal jsem 85 bodů, což si myslím, že je jedno ze dvou nejvyšších skóre, který jsem na Krenkworxy měl, nejsem si jistý, ale rozhodně jedno z nejvyšších skóre, takže bomba. OK, let's go. Tak jo, máme hotovo. V té druhé jízdě nakonec jsem chtěl ještě zkusit něco přidat. A v té 720 jsem chtěl dát no hand, ale bohužel jsem se trochu špatně odrazil a vlastně už ve odrazu jsem věděl, že to asi moc dobře nedopadne. Ale nic se mi nestalo, ten pád byl docela v pohodě na to, jak velký skok to je. A nakonec se z toho pátý místo, což je naprosto skvělý. A je to zopakování mýho nejlepšího výsledku z Krenkworxy. Myslím, že je 2 roky zpátky, takže jsem naprosto nadšený. A nevím, co víc mám říct. Budu zůstávat ještě 2 týdny tady na Zélandu, takže se určitě můžete těšit na další videa. Díky moc za sledování a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čus.